easy go. Takže já vás vítám u druhé části tady z toho dílu těch 17 až 18 a teď to jdeme dotáhnout konečně ten level úplně do konce. No, co nám došlo za poštu? Perla nám došla nazpět. To asi neprodáme. To je špatný. Co máme za quest? To máme takové, že musíme semka. A já potřebuji ještě někde zabít zebru. Tak zabijeme někde zebru. A z ní dostanu nějaký to maso pro toho raptora, který ho na to vlastně nalákáme. Tady máme zebru. 20, aha, dobrý, super. 20, aha, super. Menší level tady není. 20, jako to asi tady s touhle postavou jako nekilnu. 20, no, tak. Asi budu muset, no. Tak jo, tak jdeme na to. Možná to killnem. Možná se to povede. Při nejhorším vajpnem. Při nejhorším zdechnem. A to se možná asi stane. Ne, zabil jsem ju. Tady si to vezmu, tak. Jo, ještě okrouhat nemůžu. Tak, zabitý, tak je to super. Tak quest až pro 19, tyjo. Co ještě tady máme za questy? Já tady bych měl mít ještě... Já jsem tam v The Barrens bral víc těch questů, jo. Tady to ztracené prase. Tím pádem to bych mohl udělat hnedka. A já půjdu dokončit tady tenhle quest, který jsem už začal. Nebudu to tady nějak úplně jinak dělat. Prostě to pojedu za co nejrychlejší dokončení, takže do Ratchetu pojedeme. Nebo poletíme. A já se vám ozvu, až budu v Ratchetu. Tak. No, jak jsem semka doletěl, tak já tam dopušu. Já to vezmu asi možná nějakou toho zkratkou. Kolik máme goldů? 30, no. Doufám, že na toho mounta budu mít. Abych nějak mohl se pohybovat rychlejš, protože takhle to je strašně pomalé. Strašně zdlouhavý. Takže já tam doklušu. Tak ještě abych zmínil, pokud někdo chce hrát na tomto serveru, bude to mít v popisku videu. U popisku videa, ne v popisku videu, no to jsem si trochu zakoptal, nevadí. Všichni víte, kde to budete mít. A pokud budete chtít nějaký ty rady, třeba dejme tomu, když byste zrovna začínali s WoWkem a nevěděli, jak hrát. Samozřejmě teďka jsou i novější datadisky, na které budeme taky natáčet. Různý ten leveling. Teďka mám na mysli zrovna ten leveling Lich Kinga. Toho ještě chci spáchat. A prostě se zaměříme celkově jakoby na to WoWko. A ještě se můžeme zaměřit i na jiné hry.
Ještě bychom mohli, ještě vlastně budeme muset, že vlastně budu muset vydat lodě. Taky musíme dodělat. Je, polipsi prdel. Demente. Teď to nikdo nevyskinoval, ale si to vyskinuju. Medium height. Skvělý. A už zase nemám jídlo ani nic takového. Paráda. Tak já to tady půjdu položit někam. Já nevím, kde to mám. Tady to mám. Za mnou běží. Dává docela damage. Vlastně netrefil jsem se. Dělnu to. Tohle potřebu a jde vyskinovat. Nemůžu ho vyskinovat. To je škoda. Takže jdu se radši, kdybych náhodou umíral. A kamže máme ten do crossroadu. Tak to HS-ko použijeme. To HS-ko použiju, protože se mi nechce zase pešky chodit někam. Je to pro, jak už jsem zmínil, strašně zlouhavý. A mě to nebaví furt v té hře chodit, jak největší blbec. Tak se portneme. Tak. Ne, vyhodit. Musím portnout. Ne, já se portuju takhle sedě. Jsem nevěděl, že to jde. Tak šup, portuj se. Tak, tady sedneme na lítáka. Ty jo, na mě to možná hodí předčasně level, ty jo. Tak, líták. Kentaura, jo. Tak jsem tady a jdu ho odezdat. Kolik XPček mi to hodí? Kolik? 3600, jasný, jo, dobrý. Tak to je ještě tři tady tyhle mám pozabíjet, tak ty jdeme zabít. Já teda ještě pro začátek, já se ještě zaletím a už mám to, se ještě budu muset zaletět do... Ne, nemusím, já mám vlastně skinning trainera tady. Chci se vytrénovat, aby se mi to dál zvyšovalo ten skinning. Protože jsem si to zapomněl vytrénovat, tak jsem to vlastně, jak jsem vám říkal už v prvním díle, že si to půjdu vytrénovat, tak to jdu si vytrénovat až teď. Tady ty tři máme zabit, takže jdeme do nich. Ne, nezabij mi ho. On mi nedá XPčka. No, tak dá. Ne, nemůžu, protože nemám na 90. Sakra. To je prostě velký level už. Tak půjdeme dodělat ten skinning, no. Na nějakých mobkách. To je zase 19. Já si myslím, že mám na 17. Další umřel. Co z něho potřebujeme? Tohle, tohle, tohle. Killing zase 90, to je 18. Já zkusím zabít tu 18. Já si tady zase sežeru tady ten banán, tady si vezmu ty pití. Ty mi za chvilku budou taky úplně k hovnu. Já jsem máka, dokážu si dělat pítička sám a já jsem si tady ponakoupil. Ale to nevadí, to s nějakým způsobem zpracuju do... Do toho, než budu třicítka, když tak to prodám, to zase není takový problém. Měli bychom něco zase naházet do aukce. Ty potřebuješ kolik? Potřebuješ 80, to mi schází 5.
Potřebuji 15, no tak super, tak tady to nenajdu, ty 15, tak doděláme ten quest. Tak, umři. Ano, mám 18. level. O, skinning. Tak teďka potřebujeme ten skinning hodit, tak aby jsme ho měli udělan daný do našeho to plánu. Takže tady mám další talent. A já ten talent hodím asi semka. Ty můžeme odezdat ten quest, tak já ho tady ještě odezdám. Na něj tady zbytečně neleží. Jo, teď co? To je to, že máme ještě zavítám toho vzadu. Tak ten uděláme příště, a teďka potřebujeme ten skinning udělat. A teďka jsme se rozdělili, takže no, dobrý. Tak, já musím do Crossroadu zaletět. Tam budu potřebovat ten skinning na 80, pokud se mě to povede navíc, tak budu rád. Potřebuji minimálně těch 90 si udělat. A já mám kolik kůží? 7. Mám medium hide. A co ještě tady máme? Nic moc věcí. To je všechno bordel, který se musí poprodávat. Tak, letíme dolů. A musím ty 15 nebo 16 skinovat. Jo, tak to bych se měl asi. A uvidíme, kam dojdeme. Já půjdu tady tímto směrem, směr jako k Ratchetu, tam ty levely byly. Tam bych to mohl tak nějakým záhadným způsobem si to na těch 80 hodit. Jakože je to blizzlike, tak to chvilku potrvá. Potom až to uděláme, tak se můžeme ještě mrknout, dejme tomu do aukce. Jestli tam něco novýho nebude pro nás, musíme tam nahodit ještě jeden ten stáček. Jo, a ještě bychom se k 18. levelu mohli vytrénovat. To taky ještě budu muset udělat. 15. level, ten už mi ten skinning dá. Tak, umři. No pojď, poslední. Tohle by mě mohlo ten screen dávat. Ano, mu dává. 14, to už mě dávat nebude. Potřebuji minimálně 15. To musím trochu dál. Třináctka, taky nic. Třináctka, krása. Vyšší level bych prosil. Patnáctka. Hyena. A mě mohla. Jsou ještě tak čtyři.
A pak ten skinning asi budu dělat v Camp Taurahu. To budu mít na 18. Je 15, 14. Vezmeme zase tu 15. Ty máme ještě žlutý. Tak, co máš tohle? Aha, to skills nedalo. Je špatný. 14. Je 15. Tak to budu dát. To máme co? 16. Super. To se mi hodí, takže 15 prvně. Tak. Aha, super, tak to je. Skinning mě to dalo. Ale no, počkej, tady je zase 14, to nic. Já nepotřebuju. Tady je potřebuju tuhle. 16 prostě chceme. A já tady ty udělám pomalu půl levelu. Asi. Takže vlastně v příštím díle jsem se bál, že to prostě nedá, že se to musí dávat na dva díly. A ono prd, ono je to super. Ono se to nějakým způsobem prostě dává líp a líp. 16, další 16, super. Tady se doplníme. To je dokonce 17. Jo, já se mám tady tolik zvířat na skinování. Kolik mám vlastně té kůže? 13, potřebuji ještě 7, takže těch 7 bychom asi mohli snad nějakým způsobem dát. A možná si i půl levelu, když už jsme u toho. Takže nám to přijde úplně náramně do krámu. Protože zabijeme dvě mouchy jednou ranou. Budeme mít skinning. Už na 80. A ještě potřebuju 6. Já těch 6 ještě teda jako tady dám. Mě to nedělá problém. Budu mít půl levelu a potom vlastně to půjde rychle, ty XP. Tak, vyskinujeme. Dvě. Ty jo, mi padly dvě. Takže si potřebuji 4. Padá nějak rychle. Já si doplním zase manu. Herbal nedělám, ale mám tady dýstek herbalismu. A ten dělat nebudu. Tak, a jdeme. Tady mám další, to je 17, super. Zabijeme. Mám 6310 do dalšího levelu. Co jsme pomalu... Ještě uděláme... 2000. A půl. Což tady už máme půl hotový, takže ještě dva. A pomalu mám další, jakoby... Mám půl levelu do dalšího levelu, takže... To jde výtečně takhle. Dávat. Tady hotovo. My potřebujeme kůžu. Dvě. Super. Máme stack. No, ale já nemám ještě doštěný HS-ko. Což je celkem docela na prd. Přidejneme do ratchetu. Tam nějak do klušu.
Dám si hodím lítáka. Tam si ho hodím, ty jo. Mám v OGčku lítáka, já nejsem si jistý, ale asi jo. Že já půjdu naštívit v OGčku Mage Trainera, ať to mám co nejkratší. A v tom OGčku bychom mohli. Dát. To je nejblíž. No šup. I need to target something first. To už jsem si nahazovat nemusel na ten let, ale nahodím to for fun. A 7210 do dalšího levelu, no tak ty jo. Víták. OGčko, minuta 42. Tak jsme doletěli do OG a jdeme do té aukce pro mě. Ten se málem zabil, ale tady na vás to nezabije, tady nemusíte se bát. Tak. Stavky. Mám tady nějakou lepší stavečku? Od 18. To teda jako jsou stavky docela na nic. Tak se koukneme na armor. Cloud. Tady se nemusím dívat, shouldry. A ty asi taky ne, protože tady je taky prd, ještě šestá. Ale tuhle čestu bych si možná vzal. Boty 18. I. To je lepší. Tu vezmem. Heist. To nic. Flex. Tři intelekt. Šest spirit, to nepotřebuju asi. Nějak závratně. Boty. Ale tak ty boty, ty vezmeme 100%, my máme tisíckrát horší. Vrýst. V pohodě. Rukavice. Teď předpokládám, že žádný nebudou pro mě. 3-3. Ale ubere to jeden intelekt. To jsou drahý, jo. Jo, já ti to za ty 4 goldy normálně koupím, nebudu se tady škrtit. Bude nějaký peníze. Stojí to za to, no a to jsme nakoupili všechno. Jo, já jsem zapomněl tam ještě nahodit ty kůže. Reset, kůže, koukneme se kolik stojou, stack 14G, dáme ho tam za, cca za 12. Na kolik to hodíme? Na 24 hodin, jo, na 24 hodin, takhle. Je to tam. Jo, já jsem se ještě potřeboval vyprodat, tak se tady vyprodáme. Ten bordel, co máme v baťohu. Pravíme, bordel, bordel.
asi nepotřebný, ký prodáme, toto no ne, toto taky prodám, to je zbytečný, recept na alchemii. Tohle prodám, tohle. A já tady mám ještě ten medium hide, který jsem tam chtěl taky střelit. Tak ten tam ještě dodáme. May the eternal sun shine upon thee. Tak, do pošty, tam vybereme to, co jsme si koupili. Tadyhle, to byly rukavičky, botičky, tohle. Nic víc jsme tady nemáme. Takhle a ty boty. Tři kráso, to už máme jinou postavu. To už vypadáme, tyjo, jak... No, to radši mlčím. Chtěl jsem říct něco. Za 50, jo, tak jdeme tomu, jak... Já vám to tady za těch 30 normálně prodám, já se to potřebuji zbavit. To nepotřebuju, je to úplně na nic. A když z toho vytěžím víc, tak jenom dobře pro mě. Tak, teď si jdeme vytrénovat. To je asi tak to poslední, co ještě tady uděláme. Dneska. Tak šup, jedeme nahoru. Tak pomalý, tyjo. Já už chci toho mounta. Nechcete mě ho někdo normálně givnout? Nebo pokud by se jako dívali admini, nebo GMka tohoto serveru, tak byste mi ho předčasně mohli hodit. Vůbec bych se nezlobil. Sranda, ještě nemám 30. By mě byl akorát na prd. Ale jako... Snížit to třeba od 18, to byste mohli pro mě udělat. Tak. Mage trainer. Co tady máme? Jeden, druhý, třetí, a to je celý. A jdeme nahoru. Relax. O 20 můžu ogečko, super. To je bomba. Takže to by bylo pro tento díl úplně všechno. Tady ta druhá část dopadla solidně, líp než jsem myslel. Dokonce máme už půl levelu do dalšího levelu, takže nemusíme to dělat třeba na dvě části. Stačí bohatě jedna. Ale fakt říkám, toto je blízlák, takže se to potom později musí dělat na části, ať nemáte třeba 3hodinový video. Nebo bychom museli dělat streamy, jedno z toho. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, popřípadě komentář, anebo sdílejte. Pokud jsi novej na mém kanále a líbí se ti moje tvorba, tak neváhej dát odběr a zvoneček, a ti neuteče další video. Já se s váma loučím, mějte se, čus. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.